Zajídím, omele Tomky Zák, já zítám vám krásný videa, dneska je sobota, krásný den, máme tu poješobě, další díl z hry Elona, jenot kámo, běm kačmanžová, dej to odbě, dáme si store, a dneska kupíme kitky, jo, prostě kupíme kitky VZ Elona. Je tu dekorace, dneska kupíme všechny kitky VZ Elona, jenot kámo, běm, dáme tohle, tohle a tohle, máme dost peněz. Další pečku, dáme si play. A panové, necháme na konci videjka tohle diamond, dáme si gosmod, je tu play, je tu banán, dáme si play Tomkis a KT, Renáme, dáme si play a dáme si na panové krátký cích. Ne panové, když tak, na můj kanál Tomkis máte playlistu, dám se 104 videí a více z Elonan, jednotky a dvojíky, prostě je to playlist, který se jmenuje Elonan, sátele, je to den jedna. Tomkis a KT and im goning nastaví na panové, dáme se krátký cích. Kde je ta kitka? Tu jsou kitky, cože? Tu jsou kitky VZ Elonan, jenot kámo byl, to je kitka, cože? To je zlatá lampa, to jsou nějaké boky, knížka, bible, nějaká maska, nějaká krysa, panenka, panenka, to je částě kitka, wow paní, krásná kitka, cože? To je kitka VZ Elonan, pane bože, zapalíme to jen tak na flex, moment, tam jsem, tohle. To je kitku zapalíme, prosím, to funguje teraz, prosím, že by, funguje to. Ta kitka jde zapálit, velký problém, wow, páni, to je kitka VZ Elonan, jasně, Richard je, to nechci dělat. Elonan je to části, čau Elonan, čau, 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 to je části kitka, wow, páni, krásná kitka. To je další kitka, což je stejná kitka, wow páni, krásné dá vidět tuhle kitku, já pánové, nastavíme. Čau nám, čau, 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 nastavíme, dáme tohle back to menu, dáme si je sátele. Ne panové, dáme si další kitku, která se jmenuje Triple and TS a další kitka se jmenuje Exotic Plant, dáme tohle, wow páni, všechny kitky, VZ Elonan, wow páni, dáme tohle, wow páni, what the fuck is that? Dáme play, dáme si gosmod, jasně, Gamerules, to chápu správně. Tutoriál nechci dávat, jsem to viděl milionkrát ten tutoriál, dáme play, psátele, je tu loading, den jedna a dáme si BB, krátký cich. Je tu BB, den jedna, můj jméno je Tomkizák a na kanále Tomkizák máte playlist, ale nás jsem tam přes 104 videí a více zjelené nám playlistu. To je kitka, cože? To je nusná kitka, fuj taj, bo to je stará kitka, cože? To je stará kitka, fuj tajbo, to je dusná kitka, to je zvadlá kitka, co je plesnivá kitka. Pane bože, fuj tajbo, to zapalíme, to zapalíme, to je dusná kitka, cože? Fuj tajbo, to je dusná kitka, zapal se, fuj tajbo, pane bože, to je pěkná kitka, to je dusná kitka. Pane bože, co to je za kitku, co to je reálně, ta kitka je hnusná, cože? Se nechám zabít. To je hnusná kitka, pane bože, jsem kam zabít, pojď sem, no budu mrtvý, mě to jedno, pojď, zapalím se, pojď, jsem mrtvej, Elonan tu je, Elonan je mrtvá, cože, ona je mrtvá, Elonan je mrtvá, ta kitka není zapálená, co je, to zapálilo, to černý, to hoří, what the fuck is that, pane bože, to je hnusná kitka, dáme tohle. No panové, dáme si poslední kitku, která se jmenuje Exotic Pearl and dáme tohle. To je kitka, která je fakt hnusná. Snad to bude fungovat, přátelé, to stavíme. Dáme si play, je tu loading, dáme si gosmod, jasně, Gamerules, to je potom nějaké nastavené kvality, jasně, blood, skip, intro, unstion, chápu správně, dáme play, je tu resume, a dáme si krátký cich, je tu loading, a dáme si krátký cich, baby. Ne panové, se nacházíme ve hře Elonan, což je ta kitka, to je pěkná, pane bože, ne, se mi líbí ta kitka, to je příšera, cože, to je kitka jako příšera, pane bože, to je hnusná kitka, musím květit, na co mi líbí ta kitka, pane bože, to je hnusná kitka, cože, to je fakt totálně hnusná kitka, zapalíme tuhle věc, vstáte moment a stavíme. Co zapálím tuhle věc, sátele, co zapálím tuhle věc, moment, nastavně, pojď, hoř, žeby, prosím, to se nezapálilo, cože, to se nezapálilo, to je divná textura, tam je chapter, dvojka, Elonan, sátele, to je dvojka, moment, dobrý pohodě, to je fakt hnusná kitka, se mi nepáči, se mi prostě nelíbí ta kitka, je hnusná, pane bože, dáme zpátky tu kitku, dáme tohle, dáme si, jeste fakt, totálně hnusná kitka, panové, tu loading, to nastavíme,
Panové, dáme si tu kitku, která se jmenuje Traveler Plant, prostě to kitka dostavíme, dáme tohle. Panové, dáme si na závěr Telendria mod, dáme si play a dáme si ve krátký cích, je tu Harding, je tu Donkist AKT a dáme si ve krátký cích. Je tu Dramod, je tu Collection, Elder Letters, je tu Diamond, nastavíme Tomkis, AKT, můj kanál sleduj dál, nastavíme jebe krátkicích. V té části musí být nějaké písmeno, máme skala Dream, sátel, to nastavíme, on tu není ten Dream, cože, to je velký pro, nastavíme, jasně, nastavíme, je tu písmenko Mko, je tu Ečko, to je rychlovka, máme Mko, Ečko, nastavíme. V této části je písmenko Dčko, chybí najít poslední dvě písmenka, je to Ačko, Dčko, nastavíme to, jasně. Dčko, Dáčko, to nevím, to stavíme na panové, mějte si ničemu, dáme si menší timelapse, jo, menší timelapse. Máme písmenko Ačko, dáme si další timelapse, přátelé. Máme diváci, poslední písmenko, je to Erko, je tu teda Moliska 250 coinů, dáme si back to man na panové tu harding a dáme si krátky si bebe, to nastavíme. Máme celkem 515 coinů, děkujeme se věte a uvidíme se u dalších dílů z hry Elnard, Jotka Mobil, dáme story, dáme tohle, prosím, to fungovat, ještě ne, ještě mi chybí 17 hodin, pane bože, to nechme na další díl, přátelé. Děkuji se, vedete, a my se u dalších dílů, tak zatím, ahoj, čau, čau.